Dobrý den, přátelé! Máme tu 29. května, 149. den roku a po krátké odmlce je tu zpět Studio Kalich. Tak se podívejme na to, co nám poslední týden přinesl, ale než začneme, musíme se jako obvykle věnovat těm, kteří dnes slaví své jmeniny. A dnes má svátek Maximilián potažmo Maxim. Co k tomuto jménu říci? Maximilián je honostným jménem, které se hodí pro velkého muže. Také zkrácené verze jména Maxim nebo Max v sobě nesou ty nejvyšší možné hodnoty, ať již v oblasti prestiže, síly, bohatství, vzletných myšlenek nebo krásy. Ve světle té prestiže a honosnosti je zajímavostí, že mužské křestní jméno Maximilian vzniklo uměle. Údajně ho vytvořil německý císař Friedrich III. pro svého syna. Vzorem mu měli být slavní římané Fabius Maximus, Maximus se z latiny překládá jako největší, a Scipio Aemilian, latinské Aemulus, znamená prchlivý, horlivý anebo také následovník. Stejný původ je přisuzován i variací jména Maximilian či Maximilian, a další výkladová teorie jménu přisuzuje původ latinský. Bylo by odvozeno od římského rodového jména Maximinianus. Jméno by se pak překládalo jako patřící k rodu Maximinium. V České republice je celkem 2268 Maximiliánů, a tudíž je toto jméno na 301. místě, co se četnosti týče. Takže Maximiliánem je u nás každý 4528. obyvatel. A ještě dodám, že spolu s Maximiliány dnes slaví své jmeniny také Elmarové a Elimírové. Tak vše nejlepší! A nyní následuje velice krátký pohled do historie. V roce 1458 Turci v čele se sultánem Mehmedem II. dobili Konstantinopol a Byzantská říše zanikla. Toto datum je některými historiky považováno za konec středověku. V roku 1855 bylo zrušeno vězení na Špilberku. V roce 1917 se narodil John Fitzgerald Kennedy, v letech 1961 až 63 americký prezident, zavražděný 22. listopadu 1963 v Dallasu. V roce 1953 Sir Edmund Hillary a Sherpa Tenzing Norgay dosáhli jako první lidé vrcholu Mount Everestu. V roce 1975 byl ze zdravotních důvodů zbaven funkce prezidenta Československé socialistické republiky Ludvík Svoboda. Jeho nástupcem byl zvolen Gustav Husák, který svou funkci zastával až do 10. prosince 1989. A do nové doby po 90. roce tak nějak přesně zapadá dnešní poslední historické zastavení. 25. května 2006 přednesl poslancům braného výboru svou zprávu Jan Kubice. Co to bylo a co bylo účelem této Kubiceho zprávy, není třeba nijak moc připomínat. Tak a blížíme se ke konci úvodu a protože tu dnes nemám žádnou pranostiku, tak už je něco málo o teplotách naměřených v Klementínu k 29.5.2023. V roce 1957 to byly 3,1 stupně Celsia, za to v roce 2005 to bylo letních 32,8 stupně Celsia. To je konec úvodu a nyní už se ponořme do vln mediálního prostoru. Hned na začátku je tu připraven zvědavec a Karel Eichler. Přežije západní civilizace prasknutí technologické bubliny? Naše média pečlivě informují o vítězném tažení ukrajinských vojsk, která snad již brzy dobijou Moskvu, alespoň dle tónu politicky uvědomělých mainstreamových novinářů v naší zemi je to jasné. Akorát jim trochu uniká jeden drobný problém u nás doma. Pro úplnost doma rovná se na západě. Bejde řada z nás ví, s jakým despektem na nás pohlíží téměř všichni občané zemí na západ od našich hranic, ale to teď není podstatné, důležité přeci je, že všichni víme, kam patříme. Ale zpátky k našemu západňáckému problému je to taková pěkná bublina, která nám vznikla v IT sektoru, respektive sektoru moderních technologií. A jelikož je IT sektor poslední bašta, kde má západní civilizace před ostatními státy náskok, tedy alespoň si to myslí, je na místě spozornět. Ono totiž pokud tato bublina vybouchne, tak se budeme muset vážně ptát, jestli ještě existuje místo, kde můžeme Číně jakkoliv konkurovat, a jestli vlastně vůbec ještě něco máme v rukávu? Vstříc k budování miliardové prázdné schránky. Pracuji jako vývojář různých IT softwarových systémů už déle než dvě dekády, takže mám docela přehled. Jak tedy definovat náš problém? Budeme se zde bavit o vývoji a provozu aplikací na internetu a podobných řešeních, což je přesně ta poslední bašta západu. Jako takovou typickou aplikaci si můžeme představit nějaký e-shop nebo různé věci ve vašem mobilu, dejme tomu věcičky, co vám řeknou, jaké bude zítra počasí a kolik máte bodů na své zákaznické kartě. Prostě všechny ty aplikace, jak si je instalujete do mobilu, případně webové stránky různého druhu. Obecně se musí všechny tyto věci nejdříve vyvinout, potom někde provozovat a ještě se musí udržovat. To je překvapivě spojené s komplementárními náklady. Tak si třeba řekněme, že budeme vyvíjet aplikaci, jež vám řekne, jak dlouho se můžete jít ven opalovat. Řeknete s tím, že si založíte firmu. To je přece ten startup up synonymum pro bordel, šílené pracovní podmínky, fluktuaci pracovní síly a tak dále. Pak si uvědomíte, že nemáte peníze, takže si zažádáte o všechny státní a soukromé granty, které se pro podporu start nabízí. Jelikož můžete deklarovat, jak je vaše aplikace blahodárná, například tím, že dáte duhovou vlajku na pozadí, Umožníte uživatelům zvolit si z 50 pohlaví, grant dostanete. Prima, takže máte peníze na první zaměstnance. Protože všichni v oboru vědí, že start a rovná se katastrofa, začnete nabíjat migranty a absolventy mimořádně kvalitních univerzit, co si nedokázali najít práci jinde. Tím si vlastně vytvoříte svůj první tým. Tvoří jej specialista na Front end Leonardo, Ital, který si nedokázal najít práci, poté, co ve svých 26 letech dokončil bakalářské studium, takže migroval. Další je 23-letá Indka Aty s excelentním životopisem v oblasti datového inženýrství. Později zjistíte, že je ten životopis zcela vylhaný, ale to teď ještě nevíte. A nakonec Šimon, 24-letý expert na back-end, který již pátým rokem studuje bakalářský program s IT zaměřením a při studiu si přivydělává, před touto prací dělal číšníka. Svůj hvězdný tým pověříte tím, aby vám vytvořil prototyp pro vaši skvělou aplikaci. No a zde se projeví první problém. Namísto jednoho měsíce trvá měsíce čtyři. Jelikož Leonardo neví nic o své práci a musí si projet školení na YouTube, vlastně přesně stejně jako Šimon. Plus je velký problém komunikace v týmu, protože anglicky neumí skoro nikdo. Ale nakonec se vše zadaří, takže máte svůj prototyp. Jediný háček je, že data vám tam kompletně chybí, protože a ty neví, která bije. Ale což řeknete si, data můžete snadno padělat chytrým generátorem náhodných čísel a práce na odpoledne. Budíš hotovo. Teď si tak uvědomíte, že k dispozici široké veřejnosti svůj produkt dát nemůžete, protože vůbec nefunguje. Navíc je zde nekonečno bezpečnostních problémů, bezpečnosti v IT nerozumí nikdo z vašeho týmu. A ještě je dost nestabilní, prostě naprostá tragédie. A protože vám peníze z, ze skvělého grantu začínají hodně rychle docházet, musíte se porozhlédnout po dalších. Naštěstí nemusíte chodit daleko. Banky a investiční fondy jsou penězi přeplněné, důsledek všech kvantitativních uvolňování. Plus řada velkých společností také ráda zainvestuje do moderních a inovativních produktů. Takže si představíte takový pitch deck pro svůj produkt v podstatě prezentaci kde vyzdvihnete, jak je skvělá, jak pomáhá životnímu prostředí, jak zvyšuje rovnost ve společnosti, pomáhá rozvoji zdraví ve vyloučených skupinách, je LGBT, či jak se to teď jmenuje, šetrná, nediskriminuje nebinární jedince, prostě je úplně super. S takovými volovinami, jako jak to bude vydělávat peníze, pokud vůbec se trápit nemusíte. Stačí, že řeknete, kolik milionů uživatelů to může za krátkou chvíli mít. No a bez překvapení dostanete peníze. Banka vám půjčí 2 miliony dolarů na vývoj, investiční společnost si koupí 20% podíl za další 2 miliony dolarů a je na chvíli po problému. A s těmito penězi vyrazíte vstříc světlým zítřkům. Za následující rok až dva opravdu vyvinete něco, co plus-minus funguje. Ono to také ve skutečnosti nefunguje, ale už je to o něco lepší. Všechno je absolutně super, až tedy do chvíle, kdy vám banka řekne, že byste měli začít svoji odloženou půjčku splácet. Potíže je v tom, že jediná věc, kterou můžete ve své aplikaci prodávat, je reklama. Ale ta vám generuje pouhých pár tisíc dolarů příjmu v situaci, kdy váš tým a náklady spojené s provozem stojí zhruba 200 tisíc dolarů měsíčně. Naštěstí na papíře vše vypadá skvěle, rostete jak do co počtu uživatelů, tak co do tažeb. Takže uděláte druhé kolo předešlého. Nyní budete mít vážně skvělý pitch deck, banky vám půjčí ne 2 miliony, ale rovnou deset, plus vyberete další 20 milionů dolarů od investorů. Absolutní výhra. Nyní už jste na cestě stát se tzv. unicorn, firma, co má papírovou hodnotu přes miliardu dolarů. Jak všechno sen začně funguje, tak si začnete najímat další a další lidi, stane se z vás nikoli startup, ale korporát. Máte stovky zaměstnanců s krásným věkovým průměrem něco jako 25 let, prostě zkušení experti. Jenže je zde jediný drobný problém, jste ztrátoví ještě víc, než kdy předtím. Ona ta reklama, co tam na uživatele vašeho výplotku vyskakuje, není schopna pokrýt vaše náklady ani zdaleka, ani z dalšího se tam prodávat nedá. A jak vám za pár let peníze opět došly, musíte jít opět do banky a půjčit si o to více. A dostali jsme se k jádru pudla. Když nyní zajdete do banky a oznámíte, že nemáte na splátky a potřebovali byste opět půjčit na provoz, víte, co se stane? Bankéři, kteří vám peníze předtím schválili, se spotí, protože si uvědomí, že pokud vám nepůjčí, tak zbankrotujete. A to není celé. Oni přijdou o svou krásně placenou pozici, protože vám již neměli půjčovat ani předtím. Stane se tedy, že se rozhodnou půjčit vám znovu, ale aby mohli půjčku obhájit, budou muset ukázat, že jste ještě progresivnější nežli progresivní. Vaše firma tedy bude muset zavést všechny audity, provést dostatečné zastoupení minority etnických, sexuálních a dalších, ukázat, jak jste zelení, projekty jako ekologické dny, cestujte do práce na kole a podobně. Zavedete předpis nutící zaměstnance psát za své jméno svá osobní zájmena, aby se nediskriminovali trans zaměstnanci, tedy něco jako Jan Novák on, Petra Veselá ona, Dano Kano ono a tak dále. Tím mohou bankéři prokázat, že sice ekonomický váš produkt je nesmyslný, ale vlastně se investuje do skutečných progresivních hodnot a je vše v pořádku. Samozřejmě, že se tento cyklus opakuje, stále si půjčujete nové peníze, aby bylo na splacení původních půjček. A tak se postupem času stanete tak velký dlužník, že pokud zbankrotujete, zbankrotuje i banka. Typická ukázka může být dříve slavná Silicon Valley Bank. Jak moc je tento problém rozšířen? Těžko se dá odhadnout, kolik procent firm v IT sektoru či obecně sektoru moderních technologií jsou zcela prázdné schránky. Kolik jsou prázdné schránky jenom částečně a kolik firm skutečně funguje. Ukázky z nedávné doby mohou být Teranos, Elizabeth Holmes, FTX, Sun Bankman Fried, firma Frank, Charlie Jevis. Osobně bych odhadoval, že je tento problém opravdu velký a postihuje jak drtivou většinu nováčků v oboru, tak i tradiční firmy, které se rychle adaptovaly tomuto způsobu získávání peněz a vlastně se tak vyprazňují. Co je však důležité, tento problém představuje ohrožení celé ekonomiky. Bankovní sektor, investiční fondy, ale i soukromí investoři investovali do všech moderních technologií jako diví, bez ohledu na to, zdali projekty dávaly ekonomický smysl. Tím se vytvořila obrovská bublina ohrožující celý sektor. Kolik bank a investorů díky tomuto problému ještě skončí, se dá těžko odhadovat. V neposlední řadě je to však také problém ohrožující celou společnost. Často slýcháváme od politiků, jak moderní technologie pomáhají udržet kvalitu našeho života. Jak se musí investovat do inovací a jaký máme jako civilizace náskok. Představte si, k čemu asi dojde, až si ostatní země uvědomí, že jeden z hlavních ekonomických pilířů západu je vlastně jenom podvod. Těžko si lze představit, že by byli ochotni dále pracovat za pár dolarů pro blaho západu. Celý dolar totiž ztratí i ten poslední zbytek hodnoty, na které stojí. I to mě vede k závěru, že si nedovedu představit, jak by západní civilizace mohla prasknutí této bubliny vůbec přežít, zejména v situaci, když existují alternativy postavené na skutečných ekonomických hodnotách. Jako druhá je tu skrytá pravda. Washington opět z Ruska rozpálení doběla. Další postup de Dokáže se ještě někdo vyznat v amerických sankcích? Jejich milion, dva, tři? Včera další výhruška Gruzii, Jeho Africké republice a další starusku, Iránu a důvod? Posílají USA k čertu a dolary hází do kanálu, co zase Rusko provedlo? Zpráva z Interfax.ru Zberbank spouští vklad v Dirhamech. SAE Sberbank spustila nový vklad v Dirhamech Spojených Arabských Emirátů, uvedla uvěrová instituce v prohlášení. Maximální sazba z tohoto vkladu s přihlednutím ke kapitalizaci úroku a době umístění finančních prostředků na jeden rok je 2,02 ročně a výnos závisí na výši a délce vkladu. Vklad dirham může být vystaven na 1, 3, 6 nebo 12 měsíců. Minimální výše vkladu je 5 000 dirhamů což je přes 100 tisíc rublů a maximum není omezeno. Za poslední rok jsme svědky procesu dedolarizace a nárůstu poptávky zákazníků po alternativních měnách. Lidé hledají nové nástroje, jak ušetřit peníze. Naši zákazníci si již mohou zakládat spořící účty v Virhamech, Nakupovat nebo prodávat měnu Spojených Arabských Emirátů v hotovosti, řekl ředitel prostřednictvím tiskové služby. Oddělení Půjčte si a ušetřete Sberbank Sergej Širokov. Sberbank spustila v roce 2022 vklad v juanech. Nyní je minimální částka 10 000 juanů, maximální sazba je 3,52 Libie pokusem založit vlastní měnu založenou na ropě dopadla strašně. USA ji zmasakrovali a z prosperujícího bohatého státu se stala ruina zmítaná válkami. Jak dopadne Rusko? A dále je tu vzgliad RU. Západ je připraven bojovat s Ruskem na nové frontě. Ruské ministerstvo zahraničí zaznamenalo nárůst konfliktů v arktické oblasti. Severní mořská cesta a Arktida se obecně stávají pro Rusko strategickým zdrojem. Západní tisk bije na poplach. Rusko je v Arktidě příliš aktivní. A tato oblast se v blízké budoucnosti může stát klíčovým regionem pro celou planetu, neboť je poslední zásobárnou ropy, plynu a mnoha dalších zdrojů, jaká ruská práva v Arktidě si západní země nárokují a jak je hodlají omezit. Víme, že v poslední době se pozornost k arktickému regionu ze strany celého světového společenství zvýšila a také geopoliticky se region stává stále více takovou důležitou platformou. Bohužel konfliktů v regionu přibývá. Těmito slovy hodnotí současnou situaci v Arktidě velvyslanec Nikolaj Korčunov. Korčunov poznamenal, že arktický region se stává stále přístupnějším kvůli klimatickým změnám a novým technologiím a také kvůli zdrojům, které světová ekonomika nutně potřebuje. Poptávka po nich bude jen růst, zejména s přechodem na energetiku. Tato hodnocení vzácný případ sdílejí i naši západní partneři a ti si činí nárok na arktické zdroje a možnosti, na které má Rusko přednostní právo. To bylo patrné zejména v souvislosti se změnami v hlavní mezinárodní organizaci pro spolupráci v Arktidě, Arktické radě. V květnu Rusko ukončilo své douleté předsednictví tím, že v souladu s jednacím řádem předalo předsednictví Norsku. Arktida je oblastí, kde geopolitické procesy dlouho zůstávaly zamrzlé, a to doslova i obrazně. V posledních letech však klimatické změny způsobily mimořádnou aktivitu v odlehlé polární oblasti, neboť střetávání strategických zájmů předních mocností a tání ledu ji zásadně změnilo. Zvýšený průzkum a rozvoj infrastruktury v regionu je západem vnímán jako přirozený proces. Je pravda, že to platí pouze pro tu část, která se netýká Ruska. Stejné kroky, ale podnikané Ruskou federací, jsou již považovány za aktivitu, která může urychlit konfrontaci mezi mocnostmi sdílejícími toto na zdroje bohaté území. Arktida je budoucím polem mezinárodních bojů, a to nejen ekonomických. Na Napjatý klid v této polární oblasti je náhle spochybněn izolací Ruska, největší arktické země, kvůli jeho válce proti Ukrajině. Zoufalé Rusko vyčerpané tvrdými sankcemi, které na něj západ uvalil, může být v pokušení vstoupit do Arktidy. A co pak? Zajímal se s neskrývanými obavami španělský deník El Economista. Naši západní partneři na tuto otázku nemohou najít odpověď. Nebo ji znají, ale bojí se jí vyslovit a raději říkají, že situace prostě není nikomu jasná, včetně zástupce Dánska v Arktické radě Tomase Winklera, který v rozhovoru pro agenturu Bloomberg poznamenal, že Rusko zůstává členem rady a zásadně se bude podílet na všech rozhodnutích. Ale jak se to v současném politickém klimatu skutečně stane, je stále předmětem diskuze. Já prostě nemám odpověď, dodal. Již dnes je Rusko druhým největším producentem ropy na světě. Ovládnutí arktických zdrojů by mu však s násobením zásob umožnilo snadno vystoupat na první místo. Psal se s tisk na obou stranách Atlantiku. Zároveň si nenechává ujít příležitost obvinit mozku z vytváření další hrozby pro mír. Tentokrát na poli vědy. Zapojení Ruska do závodu o narušuje status quo a ohrožuje model vědecké spolupráce, který skvétal od konce studené války. Lomonosovův hřbet je bolavým místem. Formálně nevlastní severní pol žádná z osmi zemí Arktické rady, ale to neznamená, že tato situace je navždy. Vše záleží na kritériích, na jejich základě se hranice stanovují a mění. V současné době tři členové, Dánsko jménem Grónska, Kanada a Rusko, usilují o získání širších svrchovaných práv nad tím, co leží pod hladinou oceánu. Konkrétně se jedná o rozsáhlý pás arktického mořského dna sahající až k severnímu pólu. Všechny tři země tvrdí, že jejich kontinentální šelfy sahají až k podmořskému pohoří zvanému Lomonosovův hřbet. Přírodní zdroje ukryté pod mezinárodními vodami jsou obrovské a stojí za to o ně bojovat. Rusko, Dánsko a Kanada tvrdí, že Lomonosovův pólový hřbet je prodloužením kontinentálního šelfu, který se táhne od jejich pobřeží až do centrální části severního ledového oceánu. Podle úmluvy OSN o mořském právu tak získají výlučná svrchovaná práva na přírodní zdroje na polárním dně a pod ním mimo výlučné ekonomické zóny, které sahají do vzdálenosti 200 námořních mil od pobřeží. Kromě toho Norsko požádalo o rozšíření své podvodní domény. V roce 2009 byla žádost osla schválena Komisí pro hranice kontinentálního šelfu. Nezávislým orgánem jehož úkolem je analyzovat vědecké údaje, na jejich základě se pak rozhodne, zda jsou nároky státu na šelf oprávněné. Spojené státy Arktickou úmluvu OSN neratifikovaly, ale není pochyb o tom, že oznámí svou ochotu připojit se k boji o nová podmořská arktická území. Spojené státy sbírají údaje o Arktidě už desítky let a stále slyšíme o tom, že by mohly vzniknout nároky, říká Rebecca Pinkusová, ředitelka Polárního institutu při Washingtonském think tanku Wilson. Nakonec podle ní USA do boje vstoupí, i kdyby jen proto, aby měli kontrolu nad využíváním alespoň některých zdrojů. Kdo ví, zda se za 50 let nebudeme snažit vytěžit poslední zbývající zásoby ropy a zemního plynu na pevnině, nebo zda nebudeme potřebovat minerály v zácných zemin. Nakonec není až tak důležité, jaké suroviny budeme potřebovat. Důležité je, že jejich ložiska se mohou nacházet právě v Arktidě. Proto se vede boj o mořské dno, vysvětluje současný stav Andreas Otágen, vedoucí výzkumný pracovník Norského institutu Fridiofa Nansena a odborník na bezpečnost a geopolitiku Arktidy. Rozvíjící se soupeření by mohlo mít vážné důsledky jak pro ty, kdo kontrolují klíčové zdroje, tak pro klima. Uvedli zase analytici agentury Bloomberg. Arktida je pro Rusko strategickou prioritou. Jeho prezident Vladimir Putin na klade zvláštní důraz. Změny v nejnovější ruské strategii pro Arktidu, nastíněné v zahraničně politickém dokumentu, který Putin podepsal 31. března, odstraňují odkazy na konstruktivní mezinárodní spolupráci. Dokument vytvořený Kremlem slibuje boji proti nepřátelským státům, které doufají v militarizaci regionu a nařizuje Moskvě, aby navázala užší vztahy a spolupráci s nearktickými státy, které vůči Rusku provádějí konstruktivní politiku. To je zřejmě odkaz na Čínu, která má v polární oblasti rovněž své aspirace. Úryvky citované v publikaci agentury Bloomberg Washington nepotěšily. Ministerstvo zahraničí se domnívá, že kroky Ruska od zahájení činnosti brání spolupráci, koordinaci a součinnosti, které charakterizují práci Arktické rady. Ropa a kovy. Získání přístupu k velmi bohatým energetickým zdrojům je jedním z hlavních důvodů, proč se členové Arktické rady ucházejí o rozšíření své domény z dola. Velká část Arktidy zůstává neproskoumaná. Již nyní je však zřejmé, že mořské dno severní polární oblasti obsahuje obrovské zásoby důležitých fosilních paliv, kovů a minerálů, které se stanou přístupnějšími, jakmile globální oteplování způsobí tání mořského ledu. Podle údajů US Geological Survey z roku 2008. Novější údaje zatím nejsou veřejně dostupné. Se v oblasti polárního kruhu nachází přibližně 90 miliard barelů ropy a 1,670 bilionů kubických stop plynu. Nachází se zde také dosud nevypočítané množství kovů a minerálů, které se používají k výrobě, skladování, uchovávání a využívání elektrické energie, dokonce pravděpodobně. Pro srovnání velikost dnešních prokázaných zásob ropy v Rusku činí podle amerického ministerstva energetiky asi 80 miliard barelů. Jsme izolováni, tím lépe. Nedávný vstup Finska do NATO a možný vstup Švédska do severoatlantického bloku znamená, že Rusko bude jedinou arktickou mocností, která nebude členem této vojenské aliance. Generální tajemník NATO Jens Stoltenberg již prohlásil, že nová situace představuje vážnou výzvu pro koordinaci v Arktidě. Pro skupinu sedmi členských států NATO samozřejmě není obtížné dosáhnout konsensu uvnitř sebe sama. Přímět Rusko, aby souhlasilo s tím, že jeho arktické bohatství má být rozděleno mezi severoatlantické dravce, jinak vás izolujeme by však bylo téměř nepřekonatelnou překážkou. Zatímco západní členové se snaží rozmluvit Rusku prosazování arktické strategie, dávají zbytku světa najevo své obavy ze změny klimatu, k níž na planetě dochází a jako hlavní příčinu uvádějí antropogenní faktor. Nedotýkejte se Arktidy a nedojde ke globálnímu kataklizmatu. Je leitmotivem G7, který potvrzují demonstrativní vystoupení jednotlivých členů v podobě sebezákazů rozvoje jejich nových nalezišť nebo odmítnutí provádět geologický průzkum. Například Spojené státy nedávno schválili projekt těžby ropy Vilou na pevnině Aljašky, ale na druhé straně omezují vydávání licencí na těžbu ropy v moři v arktických vodách. Norsko má také ložiska za polárním kruhem, ale tvrdí, že má právní problémy s vydáváním licencí na průzkum nových ropných polí v Bárencově moři. Gronsko zrušilo plány na budoucí těžbu ropy 2021 s tím, že škody na životním prostředí a klimatických změnách jsou příliš velké. Kanada před nedávnem prodloužila zákaz těžby ropy v moři. Rusko se těžbou ropy na moři v Arktidě zabývá již deset let a nehodlá v tom polevit. Rusko se ve své arktické strategii zavázalo zvýšit těžbu na souši i na moři až do roku 2035, i když jeho nejambicióznějším plánům brání sankce uvalené západem. Ruské plány by teoreticky mohla zmařit mobilizace západních zemí, které hodlají arktickou oblast chránit přes zásahy do jejího podloží. Avšak nyní, když Rusko fakticky přerušilo vztahy s vyspělými zeměmi, si Moskva může dovolit vyškrtnout všechny protivníky a jednat jednostranně. Znamená to, že ve světě vznikne další velmi nebezpečná fronta, která ohrožuje stabilitu. Z ní schrnutí úvodníků ve výše zmíněné španělské publikaci. Ohrožující stabilitu západních ekonomik je třeba upřesnit. A je tu komentář Josefa Vohnouta. Otesánek má hlad. Tlusťochu zaplať. Otesánek je hladový. Česká televize a český rozhlas mají nedostatek peněz, požadují navýšení daně z přijímačů, která je v rámci matení veřejnosti vytrvale nazývána koncesionářský poplatek. Výběr peněz stagnuje a nedaří se udržovat životní styl jejich zaměstnanců a proto je potřeba přitvrdit, neboť bez služeb těchto dobrodinců by se demokracie již dávno zhroutila. Za takovou významnou službu veřejnosti nechtějí skoro nic – a tak je navíc spravedlivé zvýšit nejen přítok peněz, ale i okruh pláců této daně. I když nejspravedlivější by byla daň z očí a uší, protože kdo je má, ten je může zneužívat k neplacenému sledování. Ale na to již asi brzy dojde. Kvalita je kvalitní, protože kvalitně děláme kvalitu. Soudruhu řediteli televize, která má s Českou republikou společný jen ten název, se doslova rozhořeli tváře, když vyprávěl o záslužných činech na poli nezávislého zpravodajství a udržení kvality vysílání, které v současný mizerný příjem z nepatrných poplatečků už nepokryje. Vždyť co to dneska je 7 miliard, za to už skoro nic nepořídíte. Co na tom, že existuje množství podstatně lepších pořadů pořízených za zlomek ceny, které soutěží o pozornost diváka? Soutěžení by veřejnoprávní média uvrhla do vulgárního světa tržní ekonomiky a to by byla nesmírná škoda, protože by utrpěla kvalita. A o tu jde především, a tím jsou veřejnoprávní média pověstná. Skvělou kvalitu práce české televize a objektivní novinařiny nejlépe mimo jiné vystihují své volné zásahy do prévu prezidenta Zemana a také trochu vylepšení prévu státního prezidenta Pavla. Když jsme u těch prezidentů, ani raději nezmiňují památné speciály s nepokrytou agitací proti Trumpovi či zcela nepokrytou předvolební agitací pro současného prezidenta, vymlčování podstatných informací nejen za covidu, nebo úžasné a pověstné objektivní debaty, kde se kandidáti spolu ohnivě psou, zda je liberální demokracie skvělá nebo jen úžasná. Své volné sledování televize na mobilu a zdarma. Jako klíčový argument nutnosti rozšíření okruhu poplatníků byla uvedena nutnost boje s mobilními záškodníky. Teda ne, že by ti záškodníci byli motorizovaní, ale zcela své volně si sledují televizi na mobilu. Doslova jsem otevíral ústa úžasem na drzostí majitelů chytrých mobilních telefonů, kteří tu záplavu kvality sledují a dosprova naprosto schytrale neplatí nic. Rozhorčilo mě to a zarmoutilo. Takový nevděk. Dovolil bych si soudru řediteli iniciativně navrhnout lepší řešení, Prostě vysílání české televize zakódujme a těm darebákům, co se chtějí dívat na černo, nedáme nic. Hej, ti budou zklamaní. Budou zoufale bloudit po ulicích bez informací a jejich životy budou ztraceny. Však ještě rádi zaplatí. Ale ne, to by bylo příliš kruté. Tak jim raději placení milosedně nařídíme zákonem, abychom je ochránili před takovou hroznou věcí. Zajímalo by mě, jak se bude prokazovat vlastnictví počítače nebo mobilu, nejspíš to bude podobně jako v současném zákoně, kdy jakmile jste připojeni na elektrickou síť, tak jste v podezření a budete čestně prohlašovat, že nevlastníte mobilní telefon. Protože ale není moc možností, jak neplatícím zločincům dokázat, že mají mobil, tak analogicky stejně budou nejspíše poskytována data od provozovatelů mobilní sítě. Ti informaci o vlastnění mobilního telefonu a jeho typu, včetně majitele, k dispozici prakticky vždy mají. Jenom tak na okraj ke všem těm dobrákům, kteří plácali něco jako no a co, že někdo ví, co mám za mobil. Svěřit osobní data komukoliv je vždy ke škodě. V této věci je naprosto nepodstatné, jestli to bude v zákoně hned nebo až po dalším sténání o potížích s nepoctivými neplatiči. Vsaďte své peníze. Říká se, že když něčemu věříte, tak musíte svou víru podložit penězi. Pokud soudruzi novináři věří, že jejich práce je užitečná veřejná služba, tak se jistě najde dost lidí, kteří jim za jejich práci zaplatí. Osobně mi nepřijde spravedlivé, že jedna parta novinářů je placena zdaní a druhá parta si na sebe musí vydělat. Když porovnám práci jedněch a druhých, tak mi moc rozdílů nevychází. Co třeba takový soudruh Jiří X doležal, který musí na svém politicky pravověrném plátku doslova žebrat o příspěvek? Jeho ideová rizost je nepopiratelná. Nechcete se s ním o koláč podělit? Zvlášť, když jejich tým posílá taková hvězda veřejnoprávní novinařiny – když se podívám například na pana Veselého, tak si kladu otázku, jak si na sebe dokáže vydělat, i když se také zabývá politikou. Přestože dostal mnoho negativních cen, tak jeho obliba mezi diváky stoupá a uživí se. Dělá svůj pořad za zlomek ceny, za které to dělají média veřejné služby. Dokonce svou cenu Zlatý citron úspěšně vydražil. Možná právě proto mu nedokážete přijít na jméno? Že ukazuje, že to jde? A když se mi nelíbí, tak se na něj nebudu dívat na tož mu za to platit. Když už tak zletně hovoříme o penězích, službě veřejnosti, transparentnosti a takových pěkných věcech, tak jsem se chtěl zeptat, jak je televize daleko s uveřejňováním informací, proč se televize tak dlouho bránila odpovědi na otázky, jak hospodaříte a kolik stojí? Dokonce ve svém objektivním zpravodajství ani nepípli o svých prohrách u soudů v dané věci. Chápu, že plebs má držet klapačku, klopit a ne se drze ptát, protože služby poskytované českou televizí jsou rizí dobro a kdo se ptá, nahrává Putinovi. Otázka, co vlastně za své takzvané koncesionářské poplatky divák získá, je naprosto nemístná. Získává přece kvalitu, objektivitu a posvátnou nezávislost novinářů. Zejména však pluralitu názorů, které je v televizi celé široké spektrum. Pokud chcete argumentovat, že média veřejné služby nejsou od toho, aby dávala prostor kdekomu, ale vytvářela nebo zprostředkovávala objektivní informace, tak bych si dovolil srovnání ohledně informování o protivládních demonstracích. Když byly zaměřeny proti vládě André Babiše, tak soudruzi z milionu chvílek snad neslezli z obrazovky. jde ale o pana Rajchla? Srovnejte si, jak o něm informují. Ať se mi jeho názory líbí nebo ne, tak musím uznat, že s minimálními náklady dokázal zorganizovat na české poměry nevýdané politické vření a stal se určitým hybatelem. Proto součástí objektivní informace je i jeho náhled na politické dění v republice, protože už není kde kdo, ale dokázal za svou vizí schromáždit nemalý počet stoupenců. Do objektivního informování také nepatří tendenční rozhovory, nálepky či škatulkování názorů do správných přihrádek. Média veřejné služby jsou naprosto nepostradatelná. Neznám jiné médium, které by bylo více vzdáleno názorům a postojům běžného občana než česká televize. Média veřejné služby jsou hlásnou troubou zvrácené propagandy a jejich nezávislost je pouze prohlášení nemající s realitou nic společného, protože nic jako nezávislá média neexistuje. Být nezávislý, co to vlastně je? V šedé terorii je to možnost psát si zcela ve shodě se svobodou slova cokoliv a předkládat informace, jaké chci. Což mimochodem všeobecně funguje. Každý má možnost založit si webovou stránku nebo využít sociální sítě a psát si cokoliv. Ech moment, zas tak úplně cokoliv ne. Pominuli zcela jasně kriminální názory, tak tu máme otevřenou cenzuru na sociálních sítích či z politických důvodů vypnuté weby. Jejich názory a svobodu zaštítila česká televize a v rámci veřejné služby jim umožnila pokračovat v publikování jejich názorů. Aha, to se vlastně nestalo. Ale zase na druhou stranu v televizi jim dali možnost se vyjádřit nebo totéž například organizátorům demonstrace Česko proti bídě. Dali jim prostor srovnatelný s jinými podobnými akcemi, pozvali je k debatě, aby obhájili své teze a řekli národu v rámci objektivní žurnalistiky svůj pohled na věc. A moment, moment. To se vlastně taky neudálo. Tak k čemu je Česká televize? Aby pouštěla jen správné vládou schválené názory. Aby národu sdělovala, co si smí myslet nebo aby formovala veřejné mínění správným směrem. Nadávky a nálepky těm, kteří se jimi názory nesouzní. Kdy naposledy jste z úst novinářů České televize slyšeli něco, co není čistá, pravověrná, ideologicky prověřená propaganda? Možná si někdy zamňoukají, ale to je trochu jiný druh vyjadřování, který ilustruje soudružskou atmosféru mezi zaměstnanci. Dokonce se nechal slyšet Soudruh Jurečka, že právě za covidu se ukázala naprosto nepostradatelná role veřejnoprávních médií a jejich důležitost. Nevím, kde Soudruh Jurečka žil nebo pobýval v té době, ale osobně si pamatuju akorát na vysílání prokládané reklamou na covidí smrt, která přesvědčovala celý národ o tom, že čínská chřipka je něco jako mor stříknutý rakovinou. Nějak si nespomínám, že by do debat o covidu byly zvány osobnosti, které nesouhlasily se směřováním boje s věrem. Naopak televize aktivně vymlčovala a dehonestovala. V době covidu se ukázalo, že profesionální novináři schořeli jako papíroví čerti a jejich informace v porovnání s takzvanou dezinformační scénou se ukázaly být v lepším případě jen smyšlenky. Jaro alternativních médií. Alternativní média doslova rozkvétají a rozšiřují se právě díky neschopnosti veřejnoprávních médií přinášet objektivní informace. Pokud by totiž média veřejné služby fungovala tak, jak by měla, tak těžko budou úspěšnější amatérští novináři, co svou práci dělají doslova na koleně. Pokud by dělala svou práci poctivě, těžko by pak generál soudruh státní prezident mohl prohlašovat něco v duchu toho, že názory dezolátů nikoho nezajímají. Ti totiž mají jenom právo mlčet a platit si ty, co jim spílají. Protože významná část lidí nesouhlasí se zaměřením informací produkovaných současnými médií veřejné služby, proto je alternativa tak čtená. Kdo by četl nějaké plátky, když by v televizi měl celé názorové spektrum? Kdo by využíval jiná média, když by v televizi měl možnost vidět a slyšet opravdovou paletu názorů bez podsouvání, co je a co není správný názor? Nebo šíření o změně klimatu, jak často se v televizi objevují názory, které nesouzní s bojem za bezuhlíkový svět? Troufnu si říct, že s pošáhaným klimaaktivismem nesouhlasí snad prakticky všichni. Jak se to odráží ve vysílání? Kde je třeba nějaká analýza, co pro ekonomiku nebo obecně pro život bude znamenat zákaz spalovacích motorů? Když jsme u těch aut, Kdy naposledy jste viděli například skutečně kritickou reportáž o tom, jak bodový systém přispěl k bezpečnosti na silnicích, nebo jak pomohlo měření rychlosti matkám skočárky ve městech? Jak pak jste bojovali za svobodu tisku, když byly vypnuty weby? Kolik takových svinstev by si moc mohla dovolit, kdyby média veřejné služby dělala svou práci? Poptávka po informacích tu zjevně je, ale když není uspokojena, lidé si najdou jiné zdroje. A když se porovnají náklady na propagandistickou mašinérii, jakou je Česká televize, a náklady na alternativní média, která mají už dnes velmi značný dosah, tak vychází zcela jednoznačně, že Česká televize je velmi hrubě přefinancována a její novináři odvádí dost mizernou práci. Veřejnoprávní média jsou typickou veřejnou službou, o kterou málo kdo stojí, její kvalita je značně pochybná a provedení drahé. Takže jsou řediteli. Nezbyde nic jiného než a hledat úspory a začít přemýšlet, co zrušit nebo kde si na trhu najít další zdroj příjmů. Myslím si, že veřejnou službu, jakou představují současná česká televize a český rozhlas, postrádat nebudu. Pokud ji stát potřebuje pro informování, tak ať si ji platí z výnosu daní. Pokud ji někdo bude postrádat, tak ať si ji platí sám za sebe, podobně jako třeba Netflix, a nebo se využije financování z reklamy. Řešení je snadné, soudruzi najedete na samofinancování a máte po starostech. Ukáže se zcela přesvědčivě, za kolik stojíte. Pokud si na sebe vyděláte, tak super, ne? Alespoň nebudete muset neustále žebrat u poslanců o zvýšení příspěvku a budete si moci psát, co se vám zlíbí. A o tu svobodu vám především jde, nebo ne? A jako poslední dnešní příspěvek je tady komentář Jindřicha Kulhavého: Šílenci z poslední generace. Vzpomínáte si, jak po Praze chodila skupinka hlučných individuí, zpívajících Hare Krishna, a jakousi otravnou hudbou a tancem se snažila získávat pozornost všech kolem? Máme tu jejich o dost horší obdobu. Koloritem posledních měsíců se na silnicích stávají individua bránící provozu motorových vozidel. V Praze jejich nejznámější tváří ex-ombudsmanka Šabatová, která má schopnost nadspat se všude tak, kde to smedí falešnou popularitou. Jestliže dokázala po dlouhou dobu škodit ve svém úřadu, nyní bojuje za třicítku na městských komunikacích a proti stavbě pražského obchvatu. Řekneme-li to velmi slušně, ta ježibaba už neví, čím by se dostala do středu pozornosti. Přilepování se na silnici je jedním z více aktivit příslušníků tzv. poslední generace a opět připomíná sektářství. Organizované sebepoškozování za účelem bránění provozu se stěhuje už i mimo dopravní tepny. Někteří členové se přemístili na vozidla a jsou schopni se vteřinovým lepidlem připevnit na střechu aut. Tím zničí už i soukromý majetek, přičemž nejradši mají SUV a sportovní automobily. Je otázkou času, kdy normálně uvažujícím lidem dojde trpělivost a místo pár lehkých fyzických ataků při odstraňování lidských překážek provozu je někdo prostě přejede. Ještě před pár lety, tedy v době, kdy byl svět normální, by se to už párkrát přihodilo ale věřte tomu, že by záhy byl klid, jenže policie je laxní, cirka 30 až 50 tubců tak dokáže ochromit celé metropole, včetně té naší, a ještě jim média věnují vytouženou pozornost. Místo, aby bylo zasaženo a soudy ve zrychleném řízení odeslali otravné aktivisty do věznice, je rozpoutána debata o tom, není-li náhodou ta třicítka ve městech vlastně vhodná. Ne, Není. Jenže to bychom nesměli připustit, aby jeden z hlavních devastátorů pražské dopravy Hřib nebyl po tragickém vedení města v minulém volebním období dosazen tentokrát do funkce náměstka primátora pro dopravu. Takže škodí ve velkém i nadále. Další omezení sice neschvaluje, nicméně dělá pro něj vše potřebné, včetně zužování jízdních profilů – také to množství ostůvků nesnášíte? Vraťme se k poslední generaci. I ta má svého ideologa, který má své požadavky. Demontáž dálnic a magistrál, letišť a ukončení krátkých i mezikontinentálních letů by nás vrátili o sto let zpět. Likvidace automobilového průmyslu i provozuje vlhkým snem potenciálních kontrolorů našich životů. Aby toho nebylo málo, Tupější část mladé generace, považující se za poslední na planetě, nesnáší dokonce ani většinu zdrojů elektrické energie, včetně těch stávajících omylem považovaných za čisté a zelené. Také jí vadí stavebnictví. Zdá se tedy, že v podstatě bojuje za návrat na stromy a do jeskyní. Má to snad po tisíciletích opět znamenat zánik vyspělé civilizace, jako se tomu už na Zemi párkrát přihodilo? A kde se tu tito šílenci vůbec vzali? Brzdy provozu vzešly z této vyšinuté doby. Samotný Green Deal a současné nesmyslné tažení za nulovou uhlíkovou stopou je původně následkem uvědomění si několika jedinců situace která byla v druhé polovině minulého století. Pravdou je, že honba za ziskem překonala jistou ostražitost lidstva, které by o svou planetu mělo dbát. Lidé se v určité fázi nezabývali schopností planety regenerovat se. Ta je sice obrovská, nicméně nenekonečná. Naštěstí se díky některým odborníkům podařilo na mnoho dopadů lidské činnosti upozornit a následně spustit opatření, abychom se tu neutopili jednou v odpadcích. Až potud má ekologie svůj smysl. Za užitečné lze považovat hledání způsobů, jak odbourat zbytečnou nadprodukci. A tak i bezúzdný hon za ziskem bez ohledu na to, že není vyřešeno, kam s nadbytkem vyrobených věcí. Pokud by směřovala aktivita poslední generace tímto směrem a řešila by třeba i likvidaci komunálního odpadu, především tam, kde se s tím nijak zvláště nepářou, jako je jihovýchodní Ázie, Jižní Amerika či Afrika, bylo by vše v pořádku. Jenže tak tomu není. Nudící se mládež vytváří rebélie všude. Kde nejde o těžkou práci a řešení problémů, ale pouze škodí a provokuje. V podstatě vymýšlí při svých studiích na humanitně zaměřených školách akce, kterými se zvýrazňuje. Nic jiného pro svět a kvalitu života nedělají. Mladí se vždy stavěli proti starší generaci, snažili se být nikoli v inovativními, ale spíše jim šlo o realizaci vlastních představ. O životu nezatíženou zkušenostmi a znalostmi. Každý ale jednou zestárne a dostane rozum, tedy pokud se nejmenuje Šabatová a není chronickým škodičem a rebelem. Třicítka ve městech je kontraproduktivní ve všech směrech jako nesmyslné omezování rychlosti na dálnicích. Tam, kde jsou úzké ulice a velký provoz, se doprava a její rychlost regulují samotné. Jezdit po magistrálách 50 je i tak otravné, takže třicítka by byla naprosto neúnosná, že by ji všichni porušovali. A rušit auta úplně je ignorace reality. Svoboda, kterou automobil přináší, je zásadním právem jednotlivce i společnosti. Na volnosti pohybu je postaven život většiny z nás. Nejde jen o cesty za prací, mimopracovními aktivitami za nákupy či zábavou, ale motorová vozidla jsou prostě součástí moderní generace. Logicky nahradila v dopravě hospodářská zvířata, posunula nás o mnoho stupňů dále, stala se potřebnou, zábavou i radostí. Vnímají-li to představitelé poslední generace a někteří politici jinak, nic jim nebrání odstěhovat se na venkov, věnovat se ekologickému zemědělství, jezdit kolem polí na kolech, i ta se ale musí nějak vyrobit, ojat pomocí dobytka či vlastních fyzických sil a profitovat na dodávkách kvalitních biopotravin. Je to sice pracnější, než sedět uprostřed dálnice či v parlamentech. Ale zase mnohem pro společnost přínosnější, a lze pochopit, že jim je ve městech těsno a úzko, nech je tedy přenechají těm, kteří se v nich cítí dobře, a osídlí místa vzdálená od automobilového průmyslu, dopravy a hluku. Mohou zkusit vrátit zelení na Saharu, sázet stromy v Brazílii, či se věnovat polnostem na českém nebo jiném venkově. Mohou chovat cvečky, a ve své komunitě je i konzumovat je to jejich věc. Odychnou si tak všichni a jejich návrat do přírody bude dokonán. A protože máme k dispozici ještě minutu a půl, tak zde ocituji slova Tomase Hobbese, anglického filozofa ze 17. století. Kdyby morální filozofové vyřešili svou roli takovou šikovností jak geometři, tak bych nevěděl, čím by mohla lidská píle ještě více přispět štěstí lidí v tomto světě. Kdyby byly poznány vztahy lidských skutků s takovou jistotou, jako tomu bylo v případě mnoha vztahů obrazců, tak by si lidský rod užíval trvalý mír. A na toto téma přidám ještě devět slov Karla Čapka. Pro věc míru není žádná cizí oběť dost velká. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kali svobodného rádia loučí a na setkání zítra se těší ovšem bůh a cenzor Ivan Votava. Nashledanou.